Paní Hanzalová, vy jste oděvní výtvarnice, která prodává svoji tvorbu v galeriích, co dílo, to originál, a vaše šaty vypadají jako obrazy. Mně se zdá, jako kdyby takřka mluvili. Jak tvoříte? No, tvořím tím způsobem, že vlastně mám před sebou bílou látku, ať je to flanel kašmír, voál kašmír nebo hedvábí, japonský, čínský, a vlastně jako stojím nad tím bílým zázrakem, jo, čistým, no a pak se vlastně jako mám určitou ideu jako návrhu, který mám naškicovaný, pak jako to dotvářím ty návrhy, no a pak přistupuji potom jako přímo jako k ty realizaci. A při ty realizaci vlastně je to tak, že to ještě je, vlastně ten návrh je pořád ještě jako taková jako škicovní, a teprve při ty realizaci přímo na stole, když tvořím ten šátek nebo nějakou textilii jinou, jo, nebo přímo kupon na nějaký ten model, tak v podstatě to dotvářím přímo na tom stole. Takže to je, i tam je to vlastně ještě pořád jako tvůrčí, že to není přímo jako kopie přesná podle návrhu. To jsou ty originály, které mám jako svý solitéry, ze kterých pak vymýšlím dále modely, a pak se ty modely ušijou, že jo, z ty látky, a doplňují se eventuálně tím šátkem, šálou, která jako ve větším případě tvoří dominantu toho celého oděvu. Takže já ten šátek vlastně jako, ten šátek vystupuje víc než ten model, jo, samozřejmě. No, když teda, jestli bych ještě, o čem bych ještě tak jako dál hovořila. Máte nějakou svoji zvláštní technologii? No, je to, samozřejmě ty technologické postupy musí být přesný, jo, musí se zachovávat, že jo, prostě, že to je hedvábí, tak musí být vlna hedvábí, musí být kyselé barvy, přímo z fabriky mám jako věci připraveny, nebo z družstva Zádruha, který mi poskytnou jaksi ty barvy, ze kterých můžu potom v ateliéru dělat. Jo. Takže to je jako pro mě velice významný, protože jako namalovat si návrh a nemoct si ho teda jako zrealizovat sama, tak to je dost jako takový pro toho výtvarníka, ten to chce mít prostě všecko od A až do Z udělat. Jo. No a pak mám další jako fázi, že dělám návrhy pro firmy, a ty firmy si dají prostě svoji barevnost a podle toho jim udělám třeba návrh na šátek, kravatu, motýlek, jo. A to už potom je další, jiný technologický postup, že vlastně se musí vytvořit pauzy, šablony, jak je barevnej, že jo, ten šátek, ten návrh. No a pak se to tiskne v tiskárně, že jo, teda textilní. No a tam už je ten postup, jako když se ta látka, prostě ty šátky se natisknou, pak se musí vypařit, jo, vyprát, a celý takový ten finální potom postup, co je až do úplného finále, ušit kravaty, ušit motýlky, začistit šátky, včetně krásných obalů, no a pak už jako to může ten zákazník jak si převzít, jo. Takže to je jako tenhle ten postup, jo.